Pečené kuřecí závitky plněné špenátem. Na přípravu receptu budeme potřebovat 700 g kuřecích prsou, pepř, sůl, 200 g nivy, 200 g čerstvého listového špenátu, 100 g vepřové dušené šunky, 1 polévkovou žíci oleje, 1 nasekanou cibuli, 30 g másla a 250 ml smetany ke šlehání. Naklepaná kuřecí prsa osolíme a opepříme. Maso poklademe plátky šunky, částí špenátových listů a rozdrobeným sýrem. Zbylý špenát ponecháme na omáčku. Maso upravíme do závitku a upevníme párátky. Připravené závitky urovnáme do olejem vymazaného pekáče a v troubě předehřáté na 180 stupňů je pečeme asi 20 minut. Během pečení závitky obrátíme. Upečené závitky vyjmeme, do výpeku přidáme polovinu másla a prohřejeme. Na zbylém másle osmahneme cibuli. Osmaženou cibuli přidáme do výpeku spolu se zbylým špenátem. Přilijeme smetanu, vše podle chuti osolíme, opepříme a omáčku povaříme do zhousnutí. Závitky podáváme se špenátovou omáčkou.